Ahoj, na Zlatonstvo, vítejte u dalšího pokračování z hry Workers and Resources Soviet Republic 38. díl. Takže já jsem zase něco našetřil, 2,5 milionu, protože pokračujeme v naší potravinové soběstačnosti a dneska už je nám přijde na řadu avizovaný maso. Trápím se furt s těma plodinama, zlepšuje se to, byť teda malinkým prostém, ale máme tu pár věcí na úpravu. S ocelí jsem naprosto spokojený, myslím si, že teď nedávno zrovna vyjel vlak. Asi už ho nechytnu, což to je, teď ho nebudu řešit, ale ocel teď zrovna přijíždí lidi, takže teď ocel by měl zase být. Lidi přijíždí a vozí vlaky fakt hodně. Jo, ten už dávno přivez, ale ten co pojede třeba teď, kontrola naučí, já se poveze málo, když to chci zrovna ukázat. 162, brutál, strašně moc lidí, takže ta ocelárna jede úplně pekelně, uhlí a všechno je tam tak nějak akorát, takže tady jako ocelárnu jsem postavil zatím dobře, líp než jsem si i představoval, mám tu i tu hasičárnu, takže to je úplný dar. Nicméně, to jsem odbočil, vylepšil jsem ještě pár věcí zase. Tady jsem konečně natáhl tu elektřinu, tím, že jsem tady konečně taky trošku, tady malinko jsem to nedodělal, postavil tohle a zároveň tady ještě další pole, protože každý kousek prostě dobrý. Takže jsem tady to rozšířil, protože tady jsem koukal, že máme hrozně moc, tady se nám to nějak přeplnilo, tady jsem to asi přestal sledovat, nebo nevím, co se stalo, ale tady to všechno běží v pohodě. V té návaznosti, když už tak konečně už to asi po třetí řeším a teď už to fakt udělám, že bych teda dal, to je ten truck, že bych dal tenhle ten truck, dal bych mu novou zastávku tady ze sila, dal bych mu plně naložit plodiny, počkat na naložení a následně vypraskat tady, vyložit. Přesně tak. Praskej. To je jeden a následně bych koupil ještě druhý. To byly který? To byla krytá korba, že jo? A to byly ty gazy asi. Myslím, že na to používám. Jop. Tak to bylo ze sila ještě tenhle. Protože tam teda asi jak nebyla ta elektřina, tak se to buď pomalu nakládalo, nebo nějakým způsobem. To prostě šlo pomalu, takže to takhle nechám, počkej na naložení. Rolnické družstvo a tady vylož, tím pádem bychom to zase o nějaký to procento mohli tady zlepšit. Vyložit, naložit 100% a vyložit, OK. Jeď. Tak, to by se zase mohlo stačit. Já jsem trošku i snížil kapacitu tady, těch lidí, takže myslím, že na těch 140, ne 145, 145, tady teda nějaký plodiny jsou, oni to jakž tak dodávají, tady se teda čeká, tady taky nebyla elektřina, takže tu jsem sem natáhl pomocí elektrárny, čili jsem to napíchl tady a tady jsem to takhle natáhl, tady jsem udělal rozbočku, to byl další věc, kterou jsem upravil, tady teda už jste si všimli, že už jsem trošku experimentoval, tady už jsem si připravil dvě pole. Protože můj nápad je takový, že tady postavíme menší vesničku, samozřejmě zastávka všechno k tomu bude patřit, proto to tady máme připravený. A tady se bude zpracovávat i to maso, ty lidi se vlastně budou chodit, protože na zpracování masa budou potřebovat lidi, takže jatka a takový ty věci, takže těch pár lidí by mohlo být v té vesnice. No ta vesnice už se, to je to poslední spojí tady krásně s cestou a bude tam i železniční spojení a následně bych to pak i spojil třeba potom na tuhle cestu. A bude to celkem si myslím easy, třeba o nějakých, já nevím, 400 obyvatel, 500 obyvatel si myslím, že úplně akorát. Tady bych všude teda udělal pole, aby jsme to konečně aspoň si zase oddělíme další čtvrť a budeme mít zaplněný už víceméně tady ten roh. Protože tady to si furt tak nějak víceméně chci nechat připraven do budoucna na ty sklady, otázka, jestli se k ním ještě dostanu. Jo, to mě napadlo, pobavil mě ten komentář s tím cementem, vyvážejí ten cement, už to psal podruhý, teď si nemůžu vzpomenout na ten nick, ale to nevadí. Psal to už podruhý, že vyvážejí ten cement. Ty lidi tam jí, pracují, ty je živíš a nemají co dělat, ale tak jako dobrý, je to pravda, tak já koupím třeba pro začátek takhle zlehka dvě nějaký, to bylo fakt dobrý, to bylo jako palec hore, dobrý komentář, doměšavač je na, ne, já potřebuju, počkej, co to je, cisterna, ne, zase než to najdu, cementová cisterna, tady už to vidím. 9 a 7, tak já koupím dvě tyhle. Já si myslím, že tady to by těm lidem tu práci trošku dát mohlo. Takže souhlasím, tak začneme vyvážet cement po 20x dílech. Je to cementárna. Takže naložíme cement. A já poprosím ho teda vyložit na hranicích tady.
to samý poprosím udělat s vozidlem číslo 2, to je to zkrátkou, zkušeně. Dobře on. Tak, to samý poprosím tady. Já si myslím, že dvě by pro začátek mohly stačit, uvidíme. Uvidíme, jak to půjde, uvidíme, jak to půjde. Ježiš, to kam jsem ho poslal, brbo. Naložit, hornický vrch a tady vyložit. Jinak co se týče masa a té statistiky, jak jsme si řekli a ukázali, to je úplně pecka, protože neimportujeme absolutně žádné jídlo a pivo. A pivo a jídlo, co se koukne v těch putikách po nějakým tom... A už se blíží převrat, už je vidět, že bude za chvíli dobře. Počkej, tady jsou školy, jsem zmetený, tak tady se koukneme na random. Jasný, není jídlo. Tak se koukneme třeba do prioru. No, tak tady už, tady už dochází, ale furt je. Koukneme se třeba tady, tady je oblečení, jídlo dochází, dobře, tak to byla dobrá prověrka, tak tady je jídla dost. A ještě tady byl někde takový ten střední obchod. Taky tu není jídlo, dobře. No, protože v návaznosti na to, na tu textilku, jak jsem říkal, oni to jakž tak stíhají, ale teď třeba zrovna je to úplně, ne, není to hluchý, teď se zrovna jede. Tady se nečeká, takže no, každopádně jsem to asi rozklik těsně předtím, než... Protože to jídlo jako tam je, no, až se tam podíváme o tom za chvíli. Chci kouknout do toho druhého města. Tady třeba jídlo je úplně v pohodě. V pohodě. Nějaký obchod další, třetí tady v pohodě. Hospody jsem kontroloval, ty jsou narvaný pivem, takže ty se obsluhují zatím krásně. To je všude pivo, to ani nebudu, to už ani neřeším. Ale tady taky jídlo je, takže tohle město je v pohodě. Tady taky ještě nějaký jídlo je dobré, tohle je dobré, no. Tady trošku teda jsme zaspali, ale já věřím, že se tam podívám teď, že už to bude o něčem jiným, pořád nic. Tak jako je furt na čem pracovat, jo, není to úplně dokonalý, leč to jídlo tam přichází, jo, ty lidi si musí počkat, ale říkám, rok 81, takže to je prostě normální, že lidi musí čekat. Tady taky jídlo pořád není. Dodávky spíš jako, že odjížděj, což mě trošku stresuje, abych spíš čekal, že budu přijíždět. Pořád nic. Tak já to teda zrychlím, aby se potvrdila či vyvrátila má teorie. Tohle jsou školy. Jinak teda výzkum, ten automobilový průmysl, všechno budeme dělat. Já jsem říkal, že do toho 40. dílu bych fakt chtěl tu soběstačnost, čili dneska musíme urgentně už udělat to maso, protože máme 38. Takže to maso bych poprosil se vší vážností dneska udělat. A i to nebudu řešit, říkám, postavím si to znova celý, bylo to z prvního dílu. Spíš mě zajímalo tady, tak říkám, no to, nevím, no, už nevím, jak bych měl postavit velký pole, aby to všechno šlo polo si tak, jak má. Ale zase je fakt, že jak jsem zrušil ty AV naposled, tak trošku máme to maso, to prostě vážíme pekelně. Tak, zkus kontrola. No konečně jídlo přistálo, ale byla to doba teda. Tady už máme taky, takže všude jídlo je, jo. Ne. Ono se to nezdá, ale jak jsme se zbavili toho jídla, ty položky, tak od té doby ne, že to úplně nějak rapidně stoupá, ale od té doby jsem jakoby v klidu s penězma. No. Tak jdeme na to, teď se bude stavět. Jak to tady uděláme? Já jsem zjistil totiž, že mám tady ještě volný dva dráty. Tak tyhle já vyruším, protože tyhle listy asi... To by mi nemělo vadit ničemu. Tak, tady mám totiž volný dva dráty, ty já hned využiju. No, třeba minimálně tenhle, protože tady to dráty zatím jako mi nepotřebuje, to víme, ale... Všechno špatně, zrušit. Zdravě krásně můžu vést podél kolej, to bude i hezké. Tady jsem chtěl udělat ten most, ale chtěl jsem ho udělat nějak efektivně do kulata. Tak já zkusím betonovej. Protože tady samozřejmě je mi jasný, že budou pole a tak dále, ale já jsem potřeboval něco ve smyslu. Nic. Všechno špatně. No, tady by se mi líbil, no, ale... To je nakrátko.
Proč to kopce takhle by nešel udělat nějaký kudla? O, teď jsem to viděl, o, to víš. Vyšlo ne, pokud teda tady je napojit cesta, dobře jde. No tak tím pádem si myslím, že tady to máme vyřešeno. Tak teď já musím nějak efektivně zbourat tohle sto. Že tady bude prostor na ty pole a zapamatovat si, co bourám. Čili tady ten sloup. Já můžu v pohodě, ale pak to musím napojit, no, minimálně na tenhle, tak. A tady mám... Těžký, doufám. Já si to tady nechám takhle ždíbíček, abych si pamatoval, kde jsem to napojil. Tak, OK. To je v pohodě, takže jedem normálně polnosti. Standardní systém, protože jinak to tady prostě nejde. Já zůstanu u těch středních, jsou nejosvědčenější. Jsou v pohodě, budou takhle podél kolejí aspoň. To je taky hezké. Klidně jednu. Když se sem velké třeba semhle, takhle to víš. Tady už ne, tak dvě malý úplně krásné. Jsou moc malý, bych řekl. Nechám, stačí. Dám k tomu hezčí cesty, to rozhodně. Že bez toho by to fakt nešlo. Tak tady takhle potáhnu. No, tam může být klidně blíž k tomu poli. Magnifico perfecto, tak tady bude krásná křižovatka. Tak, tady nepotřebuji elektřinu nic, to je v pořádku, takže pole tu mám, teď musím okamžitě vrátit ty, než na to zapomenem. Vždyť otázka, chytlo se to? Nechytlo. No tak tady já budu muset udělat něco jinakšího teda, dobrá, tak tady já udělám teda...
Tady zase budu stavět, ale to nevadí, aspoň pro teď, protože já pak to hrozně zapomínám s těma. A je, tři? Jo, dvě jsem říkal, že jsou. V tom bude jaký boj. No, zaplať pámbu, to je ta jedna. A teď tuhle tu. Na krásu nehleďme. Tady je to pol. No, tady by to mělo být úplně normálně, ne? Ježiš, já tam netrefím. Na ten poslední dobrou. No, zaplať pánu. Tak, to by byla jedna věc teda, jedna část. Tak. Tak budem samozřejmě pokračovat. Tady by sem ještě teoreticky se nějaký pole vešlo. No, no. Tak bych to možná zalesnil potom. Uvidíme, protože lesnice bude tady, ať to zase úplně není daleko, nějaký nebudu vezdit. Cestu tu máme, jakž tak nějaké cestné to spojení. Peněz za baku. Čas nám běžet nemusí. Tady já, počkej, udělám co? Tak bude dobré udělat nějakou křižovatku. Tady bych možná pokračoval. Asi nebudu pokračovat. Protože jo, tady už bych se tak nějak blížil do té vesničky. Tady už bych se tak nějak blížil do té vesničky. Já chci všem ještě udělat ty pole. Musím udělat teda přejezd jako jeden normálně někde tady. Třeba. No, něco takový dlouho v tomhletom duchu. Já to tady můžu klidně vymazat. Jak by se ještě i vyšlo něco, nějaký pole střední, takové by šlo, viď? Jak to zarovnal. Počkej. Zkusíme, peněz máme. Haba, haba, šmoula. Co vidíš? Nádhera, nádhera. Je další využitej prostor úplně optimálně. Tak, teď bych tady všude bych samozřejmě pole by taky potřeboval. Dal bych asi takhle. Bude to i vyzerat hezčejc. Tady asi ty sloupy nechám teda. No, já to viděl, že to šlo. To víš. Perfektní, perfektní.
Tak, to bychom měli další pole, kolik jich tu máme? 1, 2, 3, 4, 5, tady jak něco vzadu, jako není to úplně moc. Leč teda už bychom mohli asi začít dávat ty... rolnický družstvo. Silo, asi jsem taky hodně. Takhle, spojíme to. Musím se, že to nepůjde. Už jsem se lek. Tak, budeme takový jeden záchvěv tady, to bude jenom takový jeden. Tak, pořádku, napojíme cesty. Naprosto v pořádku. Tak, to bude první družstvo. Tady ještě furt zaměstnance nepotřebujeme. Tady potřebujeme stále jenom elektriku, kterou už tam dodáme. A druhý družstvo dělnický bych dal asi naozaj tady nahoru. Jsem dal pryč. Počkej, nakoupme tady stroje. Dáme věci, které jsou dražší. Dáme ty kombajny, dáme 4. Dáme stroje nejdražší všechny. To je tenhle. Dáme jenom 3. Krytá korba, samozřejmě ty nej 10 tun, 7, 13, 15, 18, 12 tun, 3. Sběr úrody, stroj na setí. Tak. Bude bez elektřiny, což to samozřejmě vyřešíme v blesku rychle. Tak, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. To ty peníze jako na to, že to byly 2 miliony, tak jsem s tím zamával celkem razantně v tomto díle, ale od toho to tam mám. Nebo asi dobrý mít i benzínku. Já jsem nevěděl, že jsem, ale to už vyjel, jo. Ty už vyjeli, počkej, benzínka by byla někde spíš jakoby ve městě asi, taky dáme prostě sem, ale.
Mně by se líbilo tady, počkej, já to pouznu. Pojedu na to pole číslo 2, mohli by se. A tady by, když jsme u toho, tak tady by se mi i vešlo pole. I pole malé. I pole malé. Ale tu benzínku, no tak buď ji dám semhle. Což teda mi jako nepřijde, že by bylo úplně u města, ale... Tady ty pole jsou v pohodě. Tady ještě jak když tak něco přiuzmu. Jak já to udělám? No, každopádně musím ještě propojit, tady použiju už tu světelnou. Naprosto v pořádku, naprosto v pořádku. Tak, to samý. To potom nějak spojím tady s tím bonus. V budoucnu. Třeba a klidně. Třeba a klidně, tak, to je v pohodě. Tady vlastně most bude překročení, tady bude překročení možný. A překročení jsem plánoval vlastně možný ještě tady, že jo, někde. By mělo být nějaký křížení, takhle to bylo úplně nejideálnější, ale obávám se, že to bude náročné, no? Tady ta stavba v horách bude hodně náročná, to jsem se ještě dostal k těm jatkám, oni vlastně budu zase spoustu věcí ubourávat, no uvidíme, uvidíme, že tady by se mi jako líbila cesta někde, ale kde vzít a nekrás. Blbě se tady staví, co si budem. A kdyby se mi tady podařilo vměstnat. Co tady tady paneláky na vyhlídce, drahý nájmy, všechno, tady by to lítalo, tady by to lítalo vela. Narovnáš? Tak proč mě to nutil držet? To vidíš, to vidíš, tak a teď ještě dostat sem. To vidíš. Perfektní, to je úplně dar, co jsme neudělali vůbec to maso, který jsem teda měl v plánu. Ale udělali jsme toho dost, udělali jsme toho dost. Jo, tu benzínku jsem ještě třeba taky neudělal. I ono vystavit město, to je, se to nezdá, no, ale kdybychom, já bych jako chtěl udělat tady, no, ale to bych musel zrušit. Počkej, já zkusím odstranit tuhle cestu. Asi nemůžu. Nemůžu, klasika. Tady prostě je to vysoký všechno, tak to já ji buď budu muset. A já ji prostě vrznu sem, ale... Obě depa to budou mít kousek, tak musím sem taky zavést tu elektřinu, to je další věc, ale tu už máme připravíno. Což je bomba. Tady. Tady. To znamená, tady to je poslední místo na elektřinu, to znamená, já to můžu klidně dát. Tady se mi líbí, jak to vedeme hezky podle těch. To znamená, já můžu rozvodnu klidně dát až někam semhle. Nevím teda, jak jim dělám cestu. Počkej, to silo ještě, abych pokryl takhle, tak, takže takhle. Takže takhle. To je přesně, přesně součást plánu, aby mi tam vystačila jenom tahle jedna. Tohle sta. Já se nevím, kde jsem ukončil své žití tady. Ne, čeká, to
pustit, protože nevidím. Tady je konečná. Tak, tam pak budu se na cestu, ale tím pádem bych to teď měl rozsvítit. Budova pracuje v pořádku. Tak, to znamená, tady budu mít nějaký plodiny. Tak, ale kam je budeme vyvážet? Nebo dovážet, respektive do té masny. Já jsem přemýšlel, že bych zase udělal ten samý systém, jako jsem udělal nahoře, ale to se mi právě vůbec nechce. Že bych udělal tohle to samý. Zase, že bych spojil 4, dal bych to jako na skladiště a vyvážel to třeba vlakem. Ale zase zbytečně se takhle stresovat vlakem, proč to nehnat rovnou z těch sil a z toho všeho? Proč to nehnat rovnou do toho chovu toho dobytka, že jo? Tak počkej, tady bych se zase objednat nějakou naftu. Jo, rozumím, jestli tady bych dal teda, ale teď jak, teď potřebujeme, kolik mám, 240 tisíc, no ono. Ale tak udělal jsem kus infrastruktury a všeho. Což si myslím, že je v pohodě. Tak, ale teď budeme potřebovat. Tak jsem to krásně propojil i s naším městem, tady to potom můžeme zalesnit, teoreticky. Tak, ale tady ty dvě mi asi masnu pro celý občany neutáhnou, to znamená, buď budu muset přistavit třetí. Někde v těchto místech. Což by vůbec jakoby nebylo špatný, rozestavit tady další pole všude. Jako polí je dost. A ten nejmá jak málo. Trošku hlfněte ostatním, ne? Tady by se ještě dali dát pole, tady bych to nechal na pole, aby měli co teda dělat, tady klidně taky. Tady jako není problém. Ale kam to pak zavážet a zpracovávat? To je otázka, protože já když se kouknu, já to měl promyšlený vlastně, jsem to úplně zapomněl jak, ale myslím si, že... Chov dobytka. Potřebuje vela obilí. Takže já bych třeba tady hned mohl napojit to silo. Zároveň bych tam mohl třeba i dovážet. Takže tady bychom chovali jeden dobytek. Rovnou do toho. Tady třeba další. A mě ještě napadlo. Z toho sila vede ještě jedna cesta. Že bych to udělal. Že bych to propojil s dvouma družstvama. Tím pádem bychom měli skoro nepřetržitý chov. Skoro. A tady už na to budeme potřebovat lidi. No, to je masná jako taková, mi stačí jedna v podstatě. A tohle je sklad. Tady už bych začal dělat to městečko, tady furt ještě bych nechal prostor na eventuálně pole a takový ty věci. Ale tady už by se mi jako líbilo to město, no více či méně. Jako jedou na můj vkus dost pomalu, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 traktorů, nebo 7. Jo, to odpovídá, když nekoupil vlastně. 8. Takže klidně bych sem ještě dal to družstvo jedno. A zároveň, nebo klidně i dvě, teď mě to nic nestojí v podstatě, to je jenom pokus, jo. A propojil bych to s tím, což by taky šlo, a to je 9, to je hrozně peněz teď. Bych možná měl počkat. Tak ta horská cesta tam nebyla. Ale bylo by to jako úplně nejlepší, jo, protože... Fakt se mi tenhle ten projev líbí, ono celkově, tady jsem to měl prostě propojit s dvouma, odstranit tyhle pole. Zdravím potřeba zaměstnance, to je blbost.
To je blbost. Tak ještě pak jedině takhle a mít teda jedno rolnický družstvo tady, druhý třeba tady ve spod. Ve prostřed mít tohle. Tady už by ty lidi odsaď došli, když bych tady už začal mít baráky. Oni by docházeli i na to pole, že jo, a tak zasejvat. No, když bych tady měl, oni to taky dělají vlastně, tak ono by to možná nebylo špatný. A potom tady z toho třeba zvlášť zavážet do nějakého jednotlivého. A potom z toho najmout spousty vozidel. A převážet to do té masny, no. A potom přesnou stanici. Jo, asi bych to takhle nechal, je toho dost. Tak to bude teda kratší, myslel jsem si, že 2,5 milionu mi bude stačit, ale tak nějaký předělávky byly. Zase jsme udělali kousek celý jeden roh mapy, budeme to tady mít krásně to. Příště teda ty baráky. To už bude 39. díl, no, ale to už to maso fakt musí být vyřešený. To už maso fakt musí být vyřešený, ještě můžeme udělat hloubkovou kontrolu. Jídla, zaplať pámu, že tady je, teď jsem si úplně oddych. Tak ono se to jako možná vypadá, že se to i srovná, počkej, podíváme se, jak to vypadá u textilky. Co, tady máme dost? Co lidi? To lidi je taky dost, plodiny jaký dost, vlaky jezdí, všechno se hýbe za tu dobu, co jsem tu zase nebyl. Nevidím vlak, tady vidím jeden, tady vidím další, tak vlaky vypadají, že jsou bez problémů. Ukaže, jak to pohlo s tím silem tady. Tohle furt, a to jsem ještě... A to jsem nasadil, a to jsem nasadil tam. Další ten. Kamas, nebo jak se to jmenuje. Perfektní, takže takhle to nechám. Potom se hrne na tu automobilku, všechno bude lidičky. Nebojte, nebojte, chce to čas, potřebuju tu potravinovou soběstačnost. Udělat 150 lidí tady, to je bomba. Takže za ocel taky nám to nějaký peníze háže. No takže to takhle vychytám, vychytám si ten směr, kudy bych se tak nějak chtěl ubírat. No a budu se na vás těšit příště. Díky za vaši neskonalou podporu u Warcru a Lixelsu a mějte se moc fajn, užívejte si životu a já se budu těšit u dalšího videa. Čau.